Jo, jo. Raz, dva, tři. Ja. Díky moc, TST Production. Díky bráchové, sestřičky. Bez vás jsme tu nebyli. Ani omylem. Přidávali časy, když tu bylo zadarmo a holky měly svoje vlasy, když to poslouchat hezky veřejně. Když scéna zpětala, nikdo nevypadal debilně, furt stejně. Báli jsme se roku 2012, teď je 20 a mě už není 18, tak se lidi ptám, co jsme byli slepí. Proč lidi neposlouchali tyhle rapy, proč naslouchali televizím, rádiu, přijde mi, že měli nemoc delirium. Tenkrát si každej jenom stěžoval, nikdo proti systému vůbec nic nedělal. Poslouchej brácho, to jsme nemohli něco dělat. 2012, rok zlomu a převrat. 2013, válka v Americe. 2014, spojení EU k Africe. 2015, konec války. 2016, začátek celosvětové banky. 2017, slava spojil se svět. Jo, už se neválčí, jo, jezdíš kam chceš. Všichni mají čipy a jsou šťastní, ale pak se zablízko a všem je to jasný. Všichni sice pozdě, ale už vědí, že pravda je jinde, že nás tebe šidí. Jakmile se postavíš proti tomuto řádu, okamžitě vypnou čip, tu ránu si bez jak na nádru. A co naše děti, jak to s nima bylo? Našim dětem dávají čip po porodu a potom v 16 chodějí na vojnu. Už nemáme nikdo, vůbec žádný práva, na celém světě vládne jedna vláda. A když je summit vůdců světa, zazní jedna věta, všechno se to plánovalo od počátku světa. Starověký Májové, Egypťané, jo i nebo jasný Římané, tíhle všichni už to měli tenkrát v plánu. Teď se to povedlo, nikdo nemluvil pravdu. Sakra, bych tak chtěl mít stroj času, přepnout se do 2012, roku převratů. Tam to všechno začalo, dal bych vědět čem, klidně i tímhletím rapem. Poslouchej brácho, to jsme nemohli něco dělat. 2012, rok zlomu a převrat. 2013, válka v Americe. 2014, spojení EU k Africe. 2015, konec války. 2016, začátek celosvětové banky. 2017, slava spojil se svět. Jo, už se neválčí, jo, jezdíš kam chceš, tak si zamysli, pojď něco udělat. Pokud si byl 12, zkažem ten převrat. Postavme se všichni, jeden za druhého. Třetí za čtvrtýho a pátý za šestýho. Až budeme všichni, půjdeme proti nim, proti systému, proti těm sliním. Nevěř brácho každý voloviněk, která se poví na internetu, přikroutí v televizi, ve zprávách, v rádiu. Nevěř tomu. Díky Vlaši TST Production 2030.